Ahoj postaváci, vítám vás u podcastu číslo 2. Se mnou, se Skorčem, opět a opět solo, bohužel zatím. No, takže o čem se budeme dneska bavit? Takže za prvý, chtěl bych vám poděkovat za ohlasy k mému vlastně předchozímu podcastu. Myslím, že tam je, no, tady to vidíte staty, 391 zhlédnutí a 14 lajků. To si myslím si, že na velikost, nebo respektive na audienci, který takový video, prostě o počet lidí, který tohle video mohlo oslovit, že je to docela slušný. A taky bych chtěl poděkovat dopředu lidem, kteří se mi ozvali a kteří se nabídli na podcast číslo 2, teda tenhle, který jsem se ale rozhodl zatím ještě dělat solo. A sice Sargeras, Grizzly, Teromy, Pavel Vars, Lukas Vos a Dart Galenus. Jestli jsem na někoho zapomněl, tak se hluboce omlouvám a mám děravou hlavu. Dobrý. Tak, teď budu mluvit o tom, proč jsem se ještě rozhodl dělat tenhle podcast solo. Je to z důvodu toho, že já jsem dodělal podcast a tak nějak jsem i hned byl nadšený myšlenkou, že by se hned dělali epizodu 2 a že bych ji nedělal sám. Jenomže problém je v tom, že z hlavy s cizíma lidma na neurčený téma se jen tak prostě nedá mluvit. A i když se zadá téma, řekněme, historie postav a takovéhle věci, tak to nemusí být úplně ono. Tudíž jsem tohle dilema řešil nějaký 2-3 týdny a pak mě napadla jedna taková věc, o které se budu zbavit za chvíli. A samozřejmě taky jsem byl nějakou dobu pryč, což někdo z vás zaznamenal, někdo ne. Ale taky jsem musel si rozmyslet, co dám na pozadí toho podcastu, protože ten random surfing není tak úplně ideální, protože v podstatě překlikávám jenom mezi postavama a YouTubem, respektive YouTubeovským kanálem postav. A tak trochu to je v podstatě takový nezáživný. Pak mě napadlo, že bych třeba mohl udělat footage z World of Tanks, který pařím tak trochu. Doufám, že ten zvuk to nepřebije, protože bych to musel sestřihávat znova. Ale to jsem si zase říkal, že už je takový, přece jenom nejsme úplně herní kanál, takže by to nebylo úplně appropriate. Taky mě napadlo sestřih z nějakých mých jiných videí, konkrétně jsem měl na mysli sestřih z mého 30-kilometrového výstupu na hřebenech Šumavy na německé straně s mojí matkou. A nebo třeba taky mám video leteckého dne z Líní, ale to jsem chtěl dělat samostatně, takže zatím pořád máte tohle a tu otázku, co na pozadí jsem ještě taky nějak nevyřešil. No a teď ale o čem jsem hlavně chtěl mluvit, a to je 10S. Co je 10S? S tímhle podcastem přibude ještě jedno video, které se jmenuje 10 se Skorčem. A je to teda vlog, což ode mě berte jako odměnu a omluvu za to, že jsem nepohnul ještě s grafickou stránkou intra a že jsem si epizodu 2 nechával v hlavě víc než měsíc a teprve teď jsem ji začal realizovat. Nevím, kdy přesně to zveřejním, ale tak. Ale 10 se Skorčem je v podstatě 10 otázek ode mě pro mě, což si uvědomuji, že není fair a nebojte se, když mi jako reakci nebo do pošty napíšete nějaký inteligentní otázky, tak příštích 10 se mnou budou otázky od vás pro mě, ale řekněme, že nepište
nepište něco, co by musel, řekněme, cenzurovat ratingem PG-18. Jasný? Jo. No, v podstatě jsem se rozhodl, že každý, kdo by chtěl, nebo kdo by se chtěl účastnit jakoby podcastu aktivně, tak bude muset nejdřív udělat se mnou 10 otázek ode mě pro něj. Jak to probíhá? Prvních 5 otázek bude určených a ty se měnit nebudou. A dalších 5 otázek pravděpodobně se nebudou moc měnit, ale možná se tam objeví nějaká individuálnější s ohledem na jakýho uživatele se jedná a zkrátka, aby to bylo zajímavější. No. Tak to bylo tohle. Samozřejmě zkoukněte to video, orejtujte ho jak chcete. Já tam vypadám teda tak trošku, jak říkají Američani, jako duš. Sluneční brejle v 1 ráno v noci. Ráno v noci, nevím, 1 hodina ráno v noci. Kdo ví. No, ale odpovídám tam, je to trošku divný, že se ptám sám sebe na různé věci, ale tak řekněme, že je to ode mě pro vás a no jo, řekl jsem, že se mě pak můžete zeptat a je to prostě, berte to jako instruktážní video, prosím vás, nesmějte se mi. No a další a asi poslední věc, o které chci v tomhle podcastu mluvit, je video Darta Galenuse o postavách. On si vlastně dal tu práci a udělal takovejím vlastními slovy menší průvodce na webu. A vlastně představil tam různé funkce postav. Nicméně. Darte, pro příště, v podstatě to, co už ti říkali ostatní, rozmysli si dopředu, o čem chceš mluvit, co tam chceš říct a taky se neboj střihat, jo. V Camtasie funguje celku jednoduše. Tady máš funkci střihu a tady máš funkci splitu. Jak to funguje, to si můžeš zjistit v tutoriálech, ale fakt to není nějak extra těžký. Čímž neber to jako kritiku, ber to jenom jako radu. No a taky klidně, jestli budeš chtít a jestli se za to nestydíš, tak můžeš použít tu alfa verzi toho intra, jestli chceš, jestli nechceš, nemusíš, to už je na tobě. Každopádně na kanál Postav jsem to video přidal do oblíbených videí, takže jo. Jinak, tady jsou celkový staty, už máme 12 odběratelů na tomhle kanálu, což jsem ještě na žádném mnou řízeném kanálu neměl, tudíž jsem celkem spokojen. A těm 12 lidem chci poděkovat, i když z těch 12 lidí je jeden můj další účet, ale tak díky za odběr a budeme se snažit držet tu kvalitu toho kanálu tady nějak alespoň trošku na úrovni, když to půjde. A jinak, pokud je tady někdo, kdo nezná postavy, ale kouká na tohle video na YouTube, tak se prosím přihlaste v komentářích, protože mě to prostě zajímá. Zkrátka, jestli na tohle video někdo narazil, kdo nezná postavy. No a tím bychom asi mohli pomalu skončit, protože já zatím nemám nic dalšího, o čem bych se s váma mohl bavit. Respektive... No, v souvislosti s podcastem ne. Tudíž... Koukněte moje další video ke kanálu a kdo by chtěl, tak se přihlaste k podcastu, napište si mi o kontakt na Skypeu, já vám dám kontakt na Skype a když tak se můžeme domluvit nějak. Tak jo, to je zatím všechno. Čus bus, zdarec na postavách.